V úterý 19. ledna se od 19 hodin sešli v multifunkčním centru držitelé divadelních abonentek k dalšímu z očekávaných představení. Tentokrát se ještě v rámci podzimního předplatného 2015 odehrálo divadelní představení Sex pro pokročilé, které hlineckému publiku přijelo nabídnout pražské Studio 2. Hlavní dvojroli manželského páru zahrála dvojice oblíbených herců, kteří jsou partnery i v osobním životě, a to Jana Krausová a Karel Roden. V podání hvězdné dvojice se manželé snaží získat návod na oživení dlouholetého manželství. Řešením by měl být vzrušující víkend v hotelu a právě příručka Sex pro pokročilé. Jindřich a Alice byli kdysi šťastný pár, ale 25 let manželství zanechalo své stopy a vášeň je pryč. Škádlení, veselé akty zoufalství a objevování pravdy více než erotogenních zón nadchlo diváky této kanadské komedie autorky Michelle Rimmel po celém světě. O režii českého provedení se postarala Darina Abrahamová. Ve videoprojekcích k obecenstvu vášnivě promlouvala Tonya Graves, zpěvačka kapely Monkey Business. I přesto, že se na pódiu vystřídala pouze zmiňovaná dvojice známých herců, nadšeno bylo i hlinecké publikum, které dvojici Krausová-Roden odměnilo bohatým potleskem. Jedná se již o šestou společnou práci obou herců pro divadlo Studio 2. Sexu pro pokročilé předcházely představení Otevřené manželství, Zdraví nemocný, O lásce nebo Prší, které jsou stále na repertoáru. Posledním představením aktuálního abonentního cyklu bude v úterý 2. února hra Baronky. V titulních rolích se můžete těšit na herecký koncert Evy Holubové a Zuzany Bičovské. No,